Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na dnešní besedě na slovíčko. Máme opět vzácné hosty. Jarda, ten je, to je už takový klasický tady... Ten už není vzácný, ten už je tady poměrně běžný v Rožnově. A velmi vzácným hostem je Honza Rak. Děkuju, že jsi přijal pozvání. A ještě než začneme besedovat, tak jenom vás poprosím, kdybyste někdo věděli o bílé igelitce, kde je notebook a ještě něco, tak majitel by velmi ocenil, kdyby se mu ten notebook vrátil. Takže pokud nějaká igelitka vedle vás leží, tak zkuste nakouknout, jestli ta notebook není a případně odevzdat našim, buď tady přímo na pódium, anebo holkám na registraci. Tak děkuju. Co? Do ruky. No. Tak děkujeme. Děkujeme Teresce Winklerové za uvedení. Já tu nejsem žádný vzácný host, já už jsem tady pečený, vařený, ale mám představit plecháčky. To nejsou hrníčky, to jsou lidé. Plecháčkovi zde prosím, přítomně, ahoj. Budou se průběžně ozývat svými kvantovanými zvuky do tohoto prostoru. Takže buď to nějakou, možná si dáme něco na... Už je tady taška a notebook. Je to tady? Je to ono? Takže Rudo, kde jsi? Rudo. Ruda z Švaříček, cestovní kancelář Livingstone. Takže další zájezdy jsou v pořádku. Nebudete jako Thomas Cook. Ruda mohl dneska dopadnout špatně, kdyby se to nenašlo. Rudo, si tu už běží. Ruda Švaříček. Takže jak odměníš poctivého nálezce? Našel jsem tvůj notebook, tak co nabízíš na baru? Tady na baru se revanšuji. Je to ono? Je to ono. Tak sláva. Děkuju. Také děkuji Petře Masnicové za to, že donesla kávu, která vedle Honzova čaje, kvantovaného fyzikálního úkazu, bude doplňovat spojitost s vodou a ohněm, které jsou zde přítomny na tomto stole. Budeme si povídat s Honzou Rakem, samozřejmě budete-li mít nějaké otázky, tak je položte. Trošku vás nevidíme, takže budete muset nějak křičet, anebo ti, kteří se stydí křičet, přijďte prostě na jeviště a přijďte se k nám a otázku položte přímo na pódiu, což je někdy lepší, protože si vezmete ten mikrofon, budete říkat tu otázku do mikrofonu a všichni také uslyší, kromě nás, což bývá dobré. Honza Rak je takový prapodivný jakoby týpek, protože on je kvantový fyzik. Kvantový fyzik, to už sama o sobě pro mnoho lidí zní jakoby už rovnou nepochopitelně. Kvantový fyzik a končíme s rozhovorem, protože si nemáme o čem povídat. Pracuje ve Finsku, učí ve Finsku, působí nejenom teda v Čechách. Vlastně v Čechách ne? Učíš v Čechách? V Čechách se nikdy nepůsobil. Nepůsobil. Je to takový zvláštní, jak říkám, týpek. A také působí v tom CERNu, v tom proklínaném i obdivovaném, jaksi zahlíženém i vzhlíženém CERNu, o kterém asi na... A vlastně, když jsi tam dlouho, víš, ty v tom CERNu? No, 30 let. Jenom 30 let zatím. Takže z toho jste pochopili, že mu je víc než 30. A Honza, já tě zeptám se na ten úvod, protože kvantových fyziků není tolik takhle na jevištích, že jo? Chodí různí herci a zpěváci, ale i lékaři teďka hodně chodí, povídají, ale kvantových fyziků zatím nevím, kolik chodí. Znám pouze takové ty fyziky z toho filmu What the Bleep Do We Know, kde je ten Fred Alan Wolf a ti další. Ale vlastně není to tak úplně časté, aby český kvantový fyzik promlouval českému publiku.
Tak mohl by si jenom malinko tak nastínit svoji osobní historii, jak se to člověku, jak se to normálnímu klukovi stane, že je z něj kvantový fyzik. Dobře, no, já bych upřesnil pár drobností, tak ve skutečnosti jsem jaderný fyzik. Je jaderný fyzik. Ve skutečnosti, a už to slovo ve skutečnosti, dobře, bude zřejmě předmětem dnešní debaty. K tomu se ještě dostane samozřejmě. Takže jaderný fyzik, jako vystudovaný si jaderný fyzik. Jasně, jaderná fyzika, ta v sobě samozřejmě kvantovou fyziku obsahuje, a ještě teda navíc jsem ultrarelativistický jaderný fyzik, jo, takže ultrarelativistický, takže čím se zabývám, a to je ohromně zajímavý právě pro ty, kdo se zajímají o to ve skutečnosti, co to je. To znamená, že ty zpochybníš i sám sebe. No samozřejmě, no k tomu se samozřejmě dostane brzo, ale... Ne, takže v závěru celé diskuze Honza Rak sebe sama vyvrátí. To bude to překvapení pro všechny, kteří až do té doby budou věřit a hltat každé slovo. Jasně, ultrarelativistický. Ultrarelativistická jaderná fyzika. Já se pokusím nejdřív vyvrátit vás samozřejmě a pak teprve sám sebe. Ano, samozřejmě. Ale takhle, je několik rovin, bych řekl, kde se dá bavit o tom vědeckém poznání, o kvantové fyzice, o jaderné fyzice, a tam se dá jakoby říct, že to současný paradigma, to, jakým způsobem vlastně moderní fyzika nahlíží na to, co to je realita, co to je existence, co to je život, smysl života, jasně, přesně, co to vlastně je ten mentální obraz, co všichni vnímají, tak já bych řekl, že moderní fyzika je tak trochu v schizofrenickém postavení, protože víceméně ignoruje sama sebe, vyvrací sama sebe. Kvantová fyzika na začátku 20. století objevila hranice objektivního poznání. Že? Do té doby všichni lidé, vědci hlavně, žijou v paradigmatu nebo v té představě, že existuje objektivní realita, něco tam venku, a že já, subjekt, jako pozorovatel, tu objektivní realitu pozoruju, a ta objektivní realita je nezávislá na mě, na pozorovateli. A neměná, v jistém smyslu? Jasně, já ji nijak jakoby neovlivňuji. Druhá věc je, že všichni žili v představě, že ta realita je kauzální, to znamená, že každý jev, všechno, co se stane, ve skutečnosti má nějakou příčinu, a nikdy nemůže ten následek jakoby předcházet příčinu, to je kauzalita. Jo. A plus nějakých dalších, a teďka kvantová fyzika na začátku 20. století, ve 20. 30. letech vlastně... Což je už docela dávno, že? Jasně, víc jak... Když se to tak vezme. No, ve skutečnosti je to víc jak 100 let, tak tato kvantová fyzika jasně ukázala, že se došlo na hranici tohoto poznání, tohoto objektivního, jakoby, a zjistilo se, že vlastně objekty jako takový ve skutečnosti klasickým pojetí neexistují. Existují jenom vlny pravděpodobnosti, ale co bylo nejvíc šokující je, že ta realita, ty vlny pravděpodobnosti se projevují v závislosti na tom, jestli je někdo pozoruje nebo ne. To je ten známý Descartův výrok, že jestli je měsíc na obloze, když ho nikdo nepozoruje. V kvantové fyzice ten měsíc tam opravdu není. Objekty, žádný objekty, ať už jsou to částice, nebo spousta lidí se domnívá, že kvantová fyzika byla vždycky jako doménou nějakých potrhlých vědců nebo filozofů a že to jako nemá s realitou nic společného. Ale ukázalo se, že opak je pravdou. Navíc to, že se pozoruje světlo, všechny objekty kolem, všechno se skládá z atomů a podobně, jak samozřejmě tohle to všechno je oblast kvantové fyziky. Že? No a tím se teda došlo vlastně, a pak se můžeme v té debatě, kdybych já jsem si připravil nějaký slide, kdyby vás zajímalo jako ta... Máš tu slidy? No, no. To je perfektní, akorát, že je nikdo neuvidí. No.
Když tak po přestávku si můžeme dát nějakou matematickou vsuvku, ale... Tady není přestávka, my jsme bez přestávky. No, dobře. Jako přestávka je vyplněna naším povídáním, dobře, a ta přestávka je přesunuta až na konec toho povídání, ono bude potom. Tím jste přišli o matematickou vsuvku, dobře? Ne, tu tam klidně dej tu vsuvku matematickou, to udělej kdykoliv, o to nejde. Já ti jenom říkám, že není přestávka. Jestli máš představu, že jako najednou bude přestávka, tak ona nebude. Jasně, přestávka je představa. No ano, a navíc ano. Teďka to nechápou vůbec lidé, že sledují už závěr té besedy. Protože z hlediska toho působení příčiny a následku a toho opačného celého, my teď vlastně jakoby už jsme na konci a teprve to, co uvidíte potom, bude jaksi důsledkem toho, co bylo na konci předtím. Říkám to dobře, myslím, z hlediska. To říkáš, protože to je představa, to je to, co se děje představem, kterým jsme právě teďka, že jo? Takže vlastně jsem teď zapomněl, kde to jsme. Takže to je taková jako jasná řeč na úvod, kterou Honza jakoby trošku rozevírá ty vaše otázky, kterým potom může docházet, nebo lépe řečeno, už k ním dávno došlo, ale v tom časovém poli se vynoří se zpožděním, ale ve skutečnosti už teď probíhají a jsou přítomny, možná dokonce, že byly přítomny ještě, než jsme se narodili, tyhle ty dotazy. Takže dneska to bude takové jako srozumitelné povídání, přehledné o těchto věcech. Já přesně si, když jsem studoval filozofii, tak se mi to přesně stalo. Já jsem kdysi chodil na filozofickou fakultu a tam byli, to byl předmět, jmenovalo se to dialektický materialismus. Ten byl dialektický a materialismus, to je takový protimluv, ale tak se to jmenovalo. A tenhle ten dialektický materialismus vedla ten seminář nějaká, už to jmenuji, si nepamatuju, té asistentky, a ona nás tak pořád jako pobízela, abychom přemýšleli, což byla taková zajímavá pobídka pro studenty vysoké školy, přemýšlejte. A já jsem teda začal přemýšlet a zeptal jsem se jí na Leninovu definici hmoty, teď se tě na to zeptám. A v Leninově definici hmoty je právě řečeno, že hmota je filozofická kategorie sloužící k označení objektivní reality, existující nezávisle na lidském vědomí, která se kopíruje a zrcadlí do toho vědomí skrze počitky. A já jsem položil otázku, co jsou to počitky? Jestli jsou hmotné nebo nehmotné, když ta hmota vleze do toho vědomí skrz ty počitky. Jak se to jako stane? A ona se zamyslela a pak mi řekla, soudruhu, přemýšlej. To byla ta odpověď. Co bys na to řekl ty? To je právě to staré pojetí, že jo? Kde právě ty počitky to komplikují. Přesně tak, jako o tom spousta lidí přemýšlela ohromně dlouhou dobu. A řekl bych, že z toho pohledu, jakoby klasický, tohle reprezentuje vlastně takový ten klasický pohled, který, jako chtěl bych varovat každýho, kdo se právě nechá nachytat a začne o tom přemýšlet, jo, tak to vede někdy až jakoby k frustrujícím někdy jako počítkům, jo, že protože to, jakým způsobem vnímáme realitu, tak to vlastně čemu celý život, jako v čem jsme jakoby vychovávaní a to, čemu věříme, tak se vlastně pak ukáže, já to nazývám slovem to zní jako finsky. Skoro. No, je to v podstatě takovej jako můj výraz, protože to všechno vlastně je jenom jako představa, iluze, celý se to pak rozplyne, že jo, když se skutečně začne přemýšlet. Vy se zajímavý, že úplně to samý tvrdí můj vnuk, dvouletej. No. Velice často. No jasně, no. On to ví ještě asi, no. No počkej, ale tak jak to je? Já jsem chtěl říct té hmotě, jo. Co to je hmota? Říká se, že základní stavební kameny jako tohle vesmíru jsou atomy třeba, že jo? A že my právě v tom CERNu, jo, tak a i na těch ostatních urychlovačích, tak vlastně celou tu dobu, o co se věci snažili, je zjistit, z čeho se skládají ty atomy a z čeho se skládají ty atomové jádra a z čeho se skládají ty protony, když se jde čím dál tím hloubš dovnitř a ukazuje se, že tam nikde žádná hmota není, prostě jsou tam jenom vlny pravděpodobnosti, to jsou ty kvantové funkce, jsou jenom možnosti, že když se někdo podívá na nějaké místo, tak tam najde s nějakou pravděpodobností objekt. Ale to, že se v tom místě najde objekt, neznamená nic jiného, než že vědomí nějakým způsobem zainteragovalo s tou vlnou pravděpodobnosti a získala se jenom informace,
ale žádná hmota tam ani předtím, ani potom nebyla a nikdy nebude. Takže kvůli tomu se stavěl ten urychlovač? No. Chceš ty říct, že vy v tom urychlovači obrovském, ve kterém všechno urychlujete, tedy z té netrpělivosti vědecké pořád něco urychlujete, výsledkem miliardových tedy investic je to, že jste zjistili, že tam není nic? Přesně tak, viděl jsem... To se mám mohl říct předem. Viděl jsem jednou kreslený vtip, právě velká tisková konference, spoustu novinářů a cen, a tak se nám po 30 letech studia podařilo odhalit, že tady opravdu není nic. Takže vnitru hmoty, ale... No, jasně, ale... A souhlasí s tím všichni vědci, teda, kteří pracují v CERNu? Každý student, každý, kdo složí zkoušku z kvantové mechaniky a podobně, tak s tímhletím závěrem souhlasit prostě musí. To ale ještě neznamená, že vlastně zatím je to plný uvědomí, co to znamená. A k tomu jsem se chtěl dostat právě tou debatou, protože vlastně ta kvantová fyzika dovedla i ty fyziky k závěru, že objektivní realita jako taková prostě je neudržitelný pojem. Jo? Ale to, co se děje, řekl bych, posledních 50 let, nebo o co se tak jakoby snaží ta, bych řekl, ta jako, řekněme, průměrná vědecká obec je takzvaná interpretace kvantové fyziky, která by zachránila, která by jako integrovala tyhle ty nové poznatky, ale současně zachránila ten starý objektivní dualismus, jako ten starý pohled na svět, což se podle mě třeba je neudržitelný, jako neudržitelná možnost, to se jako nedá skloubit tyhle dva pohledy kvantové fyziky a toho starého klasického pohledu, ale o to se snažíme. Ve skutečnosti já tady nechci jako rejpat, sám prostě jsem vědec, pořád pracuji v tom CERNu a tak, takže nechci zbudit nějaký jakoby negativní reakce od mých kolegů, jo, ale ve skutečnosti... No dobře. Tak dobře, tak zbudit tak... negativní reakci. Ne, já nemyslím, jakoby, že vůbec o tom takhle přemýšlíš. No, mám... O těch nějakých reakcích, jasně. Když ještě ani to neřekneš, o co jde, no, a už víš, že tam bude nějaká reakce. To vím. No. Nejedná se tady o nějakou kvantovou mechaniku, hodně už teda složitou? No, jedná se o to, že ten moderní vědecký pohled jako tvrdí, že kdokoliv začne, jakoby ustoupí z té hlavní cesty a začne přemýšlet o tom, co ta kvantová fyzika skutečně říká, jo, a tam jsem se chtěl dostat k tvý první otázce, jak mně se to stane. Ne, ty se dostaneš až na konci, to je jasný. Jo, jasně, no. No. Tak vlastně takový pohled je jakoby upozaděvaný, jo, že jako ty vědci nejsou motivovaní k tomu, aby přemýšleli o skutečných jakoby základech, jenže pak se podíváš na to, že vlastně třeba moderní kosmologické teorie, všichni jste určitě slyšeli o teorii velkého třesku a podobně. A to není teorie, že jo? To je hypotéza. To jsou ale ve skutečnosti nevědecké. No, to nemůže být teorie. Přesně, to je nevědecké tvrzení a to je mnohem horší než ignorování kvantové fyziky, podle mýho názoru. Za to samozřejmě slíznu spoustu pozitivních ohlasů. Rozumím, no. A co ti vadí na tom velkým třesku? Víte, to je nádherná vize. Já tuhle tu vizi miluju, protože tam opravdu, tam se děje něco, co je... Mně se líbí, že to je vědecký názor. Že nekonečně malý bod, tedy taková ta nějaký ten mikrobod prvotní, o absolutní hmotnosti a hustotě, což už samo o sobě je výborná představa, je to singulární bod takzvaný. Singulární bod, každý si to představí, je nekonečně malý. Takže vlastně si ho představíte tak, že ho nevidíte. A má absolutní tíhu a hustotu tedy a obsahuje už ten celý vesmír. A pak dojde k takové explozi, k tomu třesku velkému, a kdy se stane opravdový zázrak boží, kdy se to všechno jakoby seřadí úplně správně a z toho se během několika mikrosekund vytvoří ten základ našeho vesmíru a dokonce existují teorie, které popisují ty první setiny, vteřiny, přesně jak to bylo. No a já myslím, že v tom CERNu tohle to chcete jako znovu modelovat. To my děláme v tom CERNu právě. No a co je výsledek? Výsledek je, že... že jsme objevili nic. No, aby jsme to úplně nezlehčovali, ten...
já tomu zase, já se nebudu pouštět, jako já jsem si zařekl, že se nebudem pouštět do příliš jako hlubokých vědeckých úvah tomhletom, ale když, co se týká toho velkého třesku, tak v těch našich experimentech v CERNu se vlastně tvrdí, že v těch srážkách se generuje hmota ve stádiu, že je zhruba 10 milionkrát teplejší, než je třeba v centru slunce, že je milionkrát hustší a podobně, a že to je takzvaná kvarkuonová plazma, která existovala po stádiu velkého třesku asi 200 mikrosekund po tom velkém třesku. Ještě, ještě. Jasně, no. Jenže... Jasný? No, jasně, ale když se nad tím zamyslíš, tak se nedá, to je právě to, jak tě inspirovala ta učitelka toho marxismu, leninismu, jako když se na tím, to se divím, že vás takhle jako popudil, abyste se zamysleli, jo, protože no. Já si myslím, že po moderní společnosti se tohle moc nechci, jo, aby se zamyslel, že když se nad tím skutečně zamyslíš, jo, tak se nedá nedojít k závěru, že ty rovnice, Einsteinovy rovnice obecní teorie, relativity a podobně, podle kterých se jako vlastně extrapoluje ten do té singularity, ten současný stav vesmíru zpátky do té singularity, tak se zdá, nebo je evidentní, že ty rovnice musely existovat ještě předtím, než ten vesmír vzniknul i v té singularitě, protože se podle těch rovnic vytvářel. Ale jak mohly ty rovnice existovat mimo tenhle vesmír, když je objevil, dejme, Einstein a pár dalších lidí v roce 1930 a podobně, jo? Tak jak je možné, že tyhle rovnice existovaly před 13,8 miliardami let, jo, ještě předtím, než ten vesmír jako došel i k té singularitě. Takže to je, jak si teze zní, na počátku byly rovnice. Přesně tak, jasně, protože pak vznikla singularita a ta singularita mezi námi, jo, ne, vlastně ve smyslu i těch toho dnešního kosmologického chápání vlastně taky neexistuje. Když se existuje, dejme tomu, singularita obklopená horizontem události, čemu se říká černá díra, a v okamžiku, kdyby někdo jako cestoval a dostal se až na tu hranici události, tak tam se zastaví čas. Jo. A tudíž se nedá vlastně nikdy proniknout, tam se všechno zastaví, zamrzne a čas neplyne. Jo. Tudíž k té singularitě jako to je naprostá jakoby hypotéza, která sice vychází z nějakých rovnic taky, ale kdo kdy z nás bude moc někdy dokázat něco, co prostě existuje za hranicema času, nebo kdo z nás se bude moc někdy přesunout do období před 13 miliardami let a říct, jo, jasně, takhle to bylo, takhle to vzniklo ze singularity, rozumíš? Takže to je to, co já říkám, že je tak trošku jakoby vlastně pseudověda taky. No je. Ale zpátky bych se chtěl vrátit k týdnu. Asi jste pocítili jemné mrazení v zádech, protože se může stát, že se během naší debaty zastaví čas a vlastně my tu zamrzneme navždy. Což může být i příjemné, i nepříjemné. Záleží, jestli budeme schopni u jinou části vědomí reflektovat tuto situaci. Někdo jako déjà vu a někdo, že jako až potom vy. To je ohromně zajímavá otázka, dal by se o tom skutečně debatovat i z hlediska fyziky, protože jako, co to je čas, jakým způsobem plyne, proč plyne od minulosti do budoucnosti, to je ohromně zajímavá otázka, která rozhodně stojí a to si myslím, že se k tomu dá hodně říct v druhé části téhle přednášky. Hmm. Teď jsem se chtěl vrátit původně k tý, ty jsi říkal, jak se to mohlo stát, že jako mě, proč jsem já začal uvažovat tím vesmírem. Chtěl jsem říct, že prošel jsem si stádiem v životě, kdy jsem se intenzivně zabýval vlastně tím, co to znamená, prostě snažil jsem se pochopit tu infrastrukturu vlastně té kvantové fyziky a jednou jsem byl, někde už jsem to říkal v nějakém rozhovoru, byl jsem běhat v lese ve Finsku a jak jsem běžel takhle tím lesem, tak najednou, jako kdyby mě praštilo něco do hlavy a zastavil jsem se a uvědomil jsem si, že vlastně celý je to o tom, že když se něco ukazuje, nebo rozumím, že ta kvantová fyzika, že to nejsou jenom plky, že to není jenom, že... Ale prostě, i vlky. No jasně. V tom okamžiku jsem si uvědomil, že když se to vezme skutečně vážně, tak to mění absolutně pohled prostě na svět
a realitu kolem sebe. Takže tenkrát jsem se musel zastavit, rozdechat to. A přišel jsem domů a sepsal jsem desetistránkovou knížku. Počkej, knížku? No, takhle. Desetistránkovou jako kapitolu? Si, no, takhle, to přesně. To, co jsem si sepsal, tak byly názvy víceméně kapitol. Jo, že pravda je, že žádná pravda není. A podobný takový, takže to mám ještě jako plán. Zatím rozpracovaný. No, to mám poklad, protože tam je v tom, je v ten okamžik, v tom, jakoby tom osvícení toho okamžiku, tak to, co mě tam přišlo, tak mám to jako schovaný, že z toho se, to bude materiál pro hodně zajímavé knížky, si pořád myslím. Ale chtěl jsem říct, že vlastně to je takový ten akt toho uvědomění si, vlastně celý je toho uvědomování si, že vědomí, prostě co si uvědomuje, když si začne někdo uvědomovat, že to, co se jako spousta lidí třeba mluví o tom, že láska nebo pozitivní myšlení a podobně, je spousta takových jako konceptů, že ale v okamžiku, kdy si člověk uvědomí, že to tak opravdu je, tečka, že není žádná alternativa k tomu, jako že to tak opravdu je, tak se jako začnou dít opravdu zajímavé věci. Ve smyslu, že mě to prostě jako roztočilo na té trajektorii toho, prostě vystrčilo mě to z toho starého myšlení a začaly se prostě objevovat nové události, noví přátelé, no, nové situace. Předtím jsem vystupoval na spoustu konferencí a bavil jsem se, nebo přednášel jsem o teorii flow v těch parglomí plazmě, jak se měří HPT částice, knihu jsem o tom napsal a teď tady sedíme a prostě bavíme se na jiný téma, který bych řekl, že je mnohem podstatnější a jde mnohem hloubš k realitě. No. Takže takhle to potkalo mě, si se ptal, to byla ta první otázka. No, mě to jako zajímalo, jestli takhle někdo z rodiny už s tím koketoval, jako rodiče nebo takhle, nebo jestli jsi byl takový to dítě, který se k tomu dostalo. Že jsou ty dva základní modely, že jo? Že buď to člověk od dětství, je to v jeho okolí, někdo, děda, táta se tím zabývá, anebo pak jsou takový ty podivíni, ty děti, který vlastně navzdory té rodině, která vůbec se tím nezabývá, se dostanou do nějakého právě vlastního zkoumání světa, vesmíru. Já si myslím, že základ každého dítěte je, že zkoumá vesmír, že ho to zajímá. Že to je zkoumání. Já mám toho vnuka teďka, že já mám pět těch vnoučat. Ty taky máš, vlastně ty jsi taky pětinásobný. My jsme oba pětinásobní dědečkové a tím pádem máme tu zkušenost s pozorováním jaksi těch malinkých tvorů, kteří ještě mají mimořádné schopnosti a pokud nejsou příliš jako striktně zatlačení do toho našeho rámce, tak oni to opravdu rozvíjejí svým specifickým způsobem. No, tak mě zajímalo, který jsi byl ten týpek, jestli spíš ten, co následoval rodinu, rod, anebo šel takovou tou vnitřním impulzem. Jasně, já měl, můj otec, jo, byl moc chytrý člověk, ale uvažoval úplně jiným způsobem a nikdy vlastně nepochopil, to, co já jsem se jako snažil, o co já jsem se snažil, on měl obrovský jako kladný vztah k přírodě a vždycky mi říkal, Honzíku, jak to je možné, že ty zrovna moje největší naděje a že studia jsem chodil na matfis, jo, ale tam jsem dostal doktor přírodních věd na konci, že jo. Já jsem říkal, že já tu přírodu samozřejmě, ale tohle on někdy jako neuznal nějaký jako o nějaký kvantový fyzice, nebo tak jsme se bavit jako moc víceméně nemohli, jo. Táta byl prostě stará škola, taková klasická, takže, ale je fakt, že někdy kolem, když mě bylo 10 nebo 12, tak jsem našel v knihovně rodičů knížku o józe. A ta mě inspirovala ohromným způsobem. Začal jsem cvičit jógu a pak jsem začal jezdit takhle na koupališti, jsem stál na hlavě, to za komunistů to bylo ještě docela... To už byl protest skoro. No jasně. A pak jsem, jako pak se ke mně dostali samozřejmě další knížky, Minařík, ta o té mystice a podobně. A tak to si myslím, že byla taková ta paralelní větev, která mě svým způsobem jako taky přivedla k takovému způsobu myšlení, no, ale v rodině jako nikdo, v rodině jsem ještě za většího exota než CERNu, jo, takže. Jo. No, jasně. A máš nějaký sourozence? Mám bráchu, který je prostě, bych řekl, obrovský klasik, jo, takže s tím se bavíme o sportu, jako o lyžování nebo tak, ale musím si dávat pozor samozřejmě, kde s kým se bavím, že v rodině mě neprojdou nějaký takovýhle filozofice. No.
Jako, oni jako řeknou, prosím tě, nech toho, nebo... No, jasně. Fakt, jo. No, no. Můžeš mlčet chvilku, my se chceme normálně najíst. No. Já, no, jestli... Ujídla, to... Honzo, tohle ujídla. No. Potom, že to neexistuje, když tak hezky žereme zrovna. Budeš nám říkat, že kuřátko tu není. No, jasně. No. Najednou jsem říznul do prázdna. Já jsem to říkal teďka tomu, jak v autě jsme se bavili, to jeden student mě zkontaktoval, Španěl, mě psal o tom Skypeu a ohromně se zajímal, že viděl nějaký rozhovor se mnou. A tak jsme se chvíli tak po Skypeu povídali, já jsem pak říkal, ale dej si pozor, tohle je slippery slope, jako ten kluskej, já nevím, co říká česky, že šikmá plocha, no. A povídám, protože člověk dostane jako do tohohle nového vesmíru, nebo tak se prostě ten starý začne jako hroutit, že? To je jasný. No. Takže přátelé, co byli, prostě se nahradili jinýma a podobně. Prostě ta realita, cokoliv, jo? Takže tam jako bych řekl, že ta cesta jako takováhle toho, já bych řekl toho, já to nemluvím jako o sobě, ale o těch ostatních, jako těch světlonošů, tak není až tak úplně jednoduchá. Hmm. A když seš ten dědeček, řekni tady, já to mám moc rád tu příhodu, taky řekni tady nám všem, jak tvoji kluci, teda ty vnuci, jak se těšili na ten smích. Jasně, tam jsem prvně pochopil, že to už bylo po letech, kdy jsem se zabýval, já jsem nedořekl, je spousta témat, která by se dala otevřít, například v té kvantové fyzice. Klidně řekni o těch vnucích. No, jasně. No, existuje pojem kvantový mysticismus, jo? A to je prostě pojem, který skutečně oficiálně, to se dá vygooglit, vzniklo z toho hlediska, že ty otcové zakladatelé ty kvantové fyziky si uvědomovali ten mystický přesah té reality, co vlastně to znamená pro to vnímání reality a že to má vlastně ten, tu mystickou konotaci. No, ten kvantový mysticismus přijde mnohem přijatelnější než kvantová mechanika. No jasně. Kvantová mechanika, to mi zní úplně jako protimluv. No jasně. A když jsem začal právě uvažovat o tom kvantovém mysticismu, tak jsem si uvědomil, že tyhle znalosti od toho, co, jakým způsobem vlastně ta změna pohledu na tu objekt, subjektivní realitu, takže vlastně umožňuje tu možnost, že svým myšlením, svým chováním vlastně můžu tu realitu ovlivňovat skutečně v tom mystickém jakoby vhledu, že není jenom o tom, že přesunu tuhle ten hrníček sem taky jinde, jo, ale že i tím myšlením prostě se dá vlastně jako praktikovat mystika, jo, to jsou takový ty, že se dá vlastně, no prostě k tomu se můžeme vrátit, ale pak jsem to zjistil, že vlastně děti mají k té mystice a k té magii mnohem blíž než my dospělí, protože ještě nejsou jakoby zdeformovaní, že? Tak jsme a měli jsme, když naši vnoučata, když naši byli dva kluci, máme pět vnoučat, ale ty nejmenší kluci, těm bylo 2 a 3 roky. A vždycky, když jsme přijali, my jsme byli ve Finsku, kluci bydleli v Německu a jeli jsme do Prahy za babičkou na Vánoce. Tak jsme přiletěli z Finska do Německa a řekl jsem, kluci, zítra jedeme do Prahy na Vánoce. A kluci, ale dědo, my chceme do Finska lyžovat sníh, obrovsky milovali sníh a tam vždycky 2 metry a tak. A já jim povídám, kluci, ale my teď jdeme za babičkou do Prahy a oni, ne, my chceme do Finska, já povím, tak si sedněte do auta. A my si sedli do auta, my jsme připoutali, vyjeli jsme a za půl hodiny usnuli. A jeli jsme jako večer, v noci to je asi 6 hodin ta cesta a oni se probrali až v Čechách vlastně. No ale když jsme přijížděli, jako, tak jsme přijeli Plzeň, že pak se jede přes ten... jakoby na Prahu a za Prahou, my bydlíme u Kralu, tak najednou začal přibývat sníh a přijeli jsme k nám do té Nelahozevce, kde bydlíme a tam všude 0,5 metru sněhu a to bylo v listopadu někdy nebo nějak, tak myslím koncem listopadu. Přijeli jste na Vánoce? No, my jsme měli další kvantový Vánoce. Rozumím, koncem listopadu. Vytvořili jste si je jinde. No. No. A přijeli jsme a celý ten nějakou tu dobu, co jsme byli, tak u nás bylo 0,5 metru sněhu, krásná prostě zima, ladovská. A já jsem si tenkrát říkal, no já jsem dobrý, já už tu mystiku nějak zvládám, že jim dokážu jako vyčarovat sníh. Jo. Jenže to bylo jeden rok a
A celou dobu, co byli u nás, tak prostě krásný sníh. A když jsme odjížděli, tak den před odjezdem to začalo tát. A v okamžiku, když jsme odjížděli, tak prostě už žádný sníh nebyl. No a příští rok se situace opakovala úplně stejně. A zase kluci, jedem do Finska, já povedám, ne, kluci za babičkou v prosinci. No a tak nastoupili do auta, usli. To je, tam jde o to, že tam je ten přechod. Oni s jednou verzí reality vstoupili do auta, usnuli a probudili se v jiný. Jo. A když to bylo podruhý, tak jsme přijížděli Plzeň, nic, kytičky rozkvětaly, sluníčko, ptáčko, přijeli jsme do Prahy, zase všude krásně. A když jsme přijížděli jako k nám, k těm Kralupům, tak jsem si říkal, tak to je špatný, to jsem ty kluky zklamal, teď žádný z nich nebude. A přijeli jsme k té naší vesnici a půl kilometru před tou vesnicí najednou centimetr sněhu, 2 centimetry a u nás na vesnici půl metru. A tak jsme na to koukali a říkali, no to je úžasný, to mají kliku ty kluci. No a teď jsme vystoupili a já skáču s padákem, jo. Tak druhý den jsem jel na letiště, že budeme mít seskoky. A když jsme přiletěli na letiště, tak letíme a tam letíme do Roudnice, tam většinou skáčem a letíme přes tu naší vesnici. A teďka už mě to taky připadlo divný, že nikde ani kapka sněhu. A najednou, jak jsme letěli, tak to letadlo začalo zatočilo se jako doleva takhle a všichni, pojďte se podívat, co to je, a koukali všichni na zem a tam bylo kolečko bílý kolem té naší vesnice. Tam jenom byl sníh a nikde jinde, jo. Na vlastní oči jsem to, a teď všichni říkali, pojďte se podívat. Já vám, no jasně, to je naše vesnice, tady kluci si vyčarovali sníh. A manželka, ta zůstala doma, tak vzali lyže, sánky a říkali, když je tady tolik sněhu, tak pojedem za babičkou a tam kluci budou lyžovat, sánkovat a já si popovídám s babičkou. Tak nastoupili do autobusu s těma lyžema, sánkama a ten rozjeli se a ten řidič povídá, paní, kam to je, jedete s těma lyžema a ze všem, no já jdu lyžovat, tady s klukama jedem, být přeci krásná zima a jeli asi pět minut, že byli z toho tam všude kytičky, fialky, ptáčky, takže byli pak v Kralupech s lyžema a bylo tam skoro léto. Takže vidět, že prostě Honzova rodina tu kvantovou fyziku bere vážně. Přesně tak, no. Ale tenkrát jsem si uvědomil, že to rozhodně nemá nic společného se mnou, ale že to ty malí kluci skutečně jako dokážou to počasí. Já myslím, že tyhle schopnosti má přirozeně každý, ale my se předprogramováváme celou tu výchovu a celý to, jako to dospívání, že nic takového není možný a oni k tomu přestanou sami věřit a tím o tu schopnost přijdou. No když celý život posloucháš předpověď počasí a není ti nápadný, že vůbec nefunguje, že jo, tak potom ty vlastně nechápeš, že podle té předpovědi to někdy vytvoříš, no. No jasně. Místo toho, aby se jako vyhlásilo tvorba počasí, prosím. No ne, tak ale letos to bylo, ne? Letos bylo sucho, lidi si poslali e-maily, je příliš sucho, je potřeba se soustředit na déšť, přesně, pojďme přivolat ten déšť, najednou si to řekli, no a potom zase bylo docela vlhko. Až moc to přehnali zase ti lidé. Ale tu rovnováhu udržovat. No, ale já si myslím, že je to právě o tom, že když se vezme, jako když se to vezme vážně, no, i ta kvantová fyzika prostě, ale cokoliv, tak ono to tak opravdu je. Jako ta kvantová fyzika neříká nic jiného, než prostě, že tenhle ten objektivní vesmír, jo, o kterém si všichni myslíme, jako že je od nás nezávislý a tak prostě tam nic není, tam venku nic není, na tom trvá. To jsme uvěděli v CERNu. Ale vy se smějete, ale ona to až... Kdo se směje, když tady nic nikdo není? To se směju já, rozumím. No právě. Teď jsi si vytvořil svoji vlastní reakci. Já už teďka nevím, jestli já tvořím tebe nebo ty mě. No, je dezorientovaný. To je taky zajímavá otázka. Jako podle mýho názoru ve skutečnosti si všichni současně tvoříme. Rozumíš, tam je zajímavá věc. Lidi se ptají, jestliže já si vytvářím tuhle jako ten mentální obraz té reality, tak co ty ostatní, ty jsou přeci na mě nezávislí a jak je možný, že ty tvrdíš, že ty ostatní mě plnějí jakoby tu roli v té mý subjektivní realitě, kterou já si sám vytvářím. Potřebuji dostávat nějaký lekce, prostě něco se naučit a od toho jsou ty ostatní. Já si myslím, že je to tak úžasně, jestli se možná dostaneme k té teorii holografického vesmíru, jo, tak tam se to dá krásně pochopit, ale je evidentní prostě, že to kolektivní vědomí, jo,
svým způsobem, prostě úžasným způsobem synchronizuje všechny události a ty náhody, že třeba někdo mě v tramvaji šlápne na nohu, tak to samozřejmě není náhoda. Ten člověk to sice tam přišel dobrovolně a o mě vůbec nic nevěděl, ale ty synchronicity, jakoby ty náhodní procesy, to je ta dimenze, která svádí k sobě ty pozorovatele, který sami sobě pak hrají tu. Úplně jsem se rozechvěl tou představou, protože já miluju tu představu právě, že ve skutečnosti, to je takový to slovo vždycky, ve skutečnosti, my jsme prostoupeni kvantem těch fotonových vláken. A těch jsou kilometry. My jsme obrovský cívky, navinutý cívky, v každý buňce 2 metry toho vlákna, že jo, máme v každý buňce. Ty jsou to miliardy buněk, no tak jsou to i miliardy metrů. To je obrovská cívka. A tyhle ty cívky samozřejmě o sobě vědí, že jo. Ty navzájem jakoby vědí, kam mají jít, šlápnout někomu na nohu, že jo. Ale my to jako nevíme, takový to v tom, v té úrovni tohohle toho vědomí. Akorát někdy cítíme, prostě, že musím jít tam, nebo teď, nevím, proč jsem se rozhodl, ale běžím tamhle. Přesně, no. A nebo dokonce, no. Je to jako proti mojí vůli takzvaně, něco mě zdrží. Já řeknu, no tohle to je zkažený celý. A přitom konečně potkám někoho, koho půl roku se snažím potkat a on tam někde je na té zastávce. A to každý z nás zažívá. Přesně. A já si představuju, že tyhle ty cívky, tyhle ty vlákna, ty uvnitř, že to je to rozhodující, stejně jako ty mikroby. Ten mikrobiom ovládají vlastně nás a řídí nás, co budeme jíst, co nebudeme jíst a tak dále. Že jsme sice taková jakoby důležitá lidská bytost na venek, ale ve skutečnosti jsme jaksi ovlivňováni miliardami pidítvorů maličkých, kteří o sobě po čertech dobře vědí a navzájem se třeba chtějí potkat. A oni potřebují se navštívit ty 2 mikroby a jak jinak to udělat, než jako ty lidi musí přijít k sobě, že jo? To, takže ty, oni nás tam jako naženou a najednou sedíme spolu. Přesně tak. Podívej se na ty moje mikroby a takhle ty moje mikroby, podívej a už to tam je. Máš to tam. Přesně. Díky. A to je úplně jiná přesta, že ono nebo to, kam zaměříme tu pozornost, že jo? Jestliže já budu říkat, ty seš muž, Jan Rak, máš modrý oči, nos, tohle, tamhle, a budu se zabývat tímhle tím vším, no tak samozřejmě to tak budu vnímat. Ale když si řeknu, tohle je chomáč nějakých fotonových vláken, jako velice vibrujících, jako, a teďka jakoby hmatajících do prostoru, když se na ně kouknete, na ty jeho vlákna, tak pořád čmátrá, jako šátrá, chce to jako poznat, zajímá ho to, pořád tam někam leze, vystrkuje růžky, jakoby ty, jako šnečku, tak by ty vlákna nastavuje, že dneska se to ví, že jo, že když se potkají 2 lidi, tak ty neurony v tom mozku buď udělají takhle jako nazdar, anebo v žádném případě, jo. A podle toho pak vypadá ten rozhovor. Buď se ty lidi můžou jako domlouvat, anebo to nejde. Na sebe mluví ti věci, dejme tomu starého typu a nového typu. A de facto to se nedá označit ani jako dialog, že jo. Ty paralelní 2 monology se tam vedou, tam ti trvají na svým, tyhle ty zase chtějí něco jako posunout. A ono to je v jistém smyslu dáno, v jistém smyslu to ovlivňujeme a když na to jdeme přes tyhle ty vnitřní piditvory, tak sami můžeme zažívat velmi zvláštní události, kterýma nám odpovídá takzvaná realita. Že? No a já si myslím právě, že úžasná výhoda jako nás fyziku je to, že ta fyzika tohleto všechno v sobě má implicitně obsažený. Tam to všechno je právě vidět v té fyzice. Za prvý, když vznikne nějaká částice, tak její vlnová funkce v tom okamžiku, kdy vznikla, ví o celém vesmíru v tom okamžiku. Ta její vlnová funkce okamžitě se zapojí jakoby a ví prostě o jakýkoliv konfiguraci, kde co je v celém vesmíru. A jak tohle to se ví, že ona to ví? No, protože kvantová fyzika je založena na nějakým matematickým aparátu, který prostě obrovským způsobem funguje, tam nejsou pochybnosti. Jo. Nejsou? No, ve smyslu takhle, to jsou jedy, třeba double slit experiment nebo difrakce a podobně, který jsou jako typické. A co to je double slit experiment nebo difrakce? Tak řekni, nespěchej. Jasně, no, jsou experimenty jako v oblasti kvantové fyziky, které se dají demonstrovat, jak to prostě funguje, například když se svítí laserem na nějakou přepážku, kde jsou 2 otvory, jo, tak to světlo prochází tím kvantovým způsobem tak, že současně
jakoby to světlo ví, že jsou tam dva otvory a tudíž ty pravděpodobnosti procházení těma dvouma otvorama sami se sebou interferují. A tam se vytvoří takzvaný fringe, takový ten kvantový interferometrický obraz. Jo? To znamená, nebo si to můžeš představit tak, že když se díváš, vzal by si tady černý papír, udělal do něj dvě dírky a díval se na něj, tak čekáš, že uvidíš dvě dírky. Že? Ale když ty dírky budou dost blízko sebe, a když to světlo, které s tím na tom světě z druhé strany bude koherentní, třeba laser, tak ty neuvidíš dvě dírky, ale prostě sadu kroužků. A to je ten kvantový jev, to je ta kvantová interferenci. Ta realita, se, ta kvantová realita se zdeformuje. Ty neuvidíš dvě dírky, jak by si čekal, ale budou tam sady kroužků. A teďka, když se tohleto spočítá matematicky, tak to přesně vychází prostě bez pochyby. Ten matematický aparát, který nám ale ještě jako neříká, co to znamená, jenom existuje matematický aparát, popis, kterým se to dá popsat, jo? Hmm. Takže ten jako funguje dobře, dokonale bych řekl, v těch režimech, kde jako je to aplikovatelný. A podle tohohle aparátu je prostě zjevný, že když částice vznikne, tak vznikne i vlnová funkce, která automaticky ví v tom daném okamžiku o konfiguraci celého vesmíru. Prostě ta vlnová funkce je nenulová po celém vesmíru. Jo? Druhá závěr třeba je, že když vzniknou dvě částice, tak ty automaticky v tom okamžiku jsou navždy spolu provázeny. To je kvantový entanglement, jako ta kvantová provázanost. Takže ty částice, i přesto, že jsou třeba miliardy kilometrů od sebe vzdálené, tak jsou neustále ve spojení tak, že když se udělá měření na jedné ty částice, tak v tom samém okamžiku o tom ví ta druhá částice. Jo? To je prostě, to jsou... V kvantové fyzice se dá explicitně ukázat, že čas se dá otočit zpátky, že běží pozadu. Existuje takzvaný delay chase experiment, kde se dá ukázat, že se dá změnit minulost, jo? Nebo že se čas dá zastavit. To je kvantum Zeno efekt. Jo? Těch jevů, který v té kvantové fyzice, to jsem právě chtěl jako říct, že my, jako v té fyzice tam to všechno je, a nemusí se to jako brát, že nějaká paní povídala něco, že je lepší myslet pozitivně nebo něco tak. V té kvantové fyzice to prostě jedno za druhým jasně ukazuje. Tam je telepatie, teleportace, telekinéze, rozumím. Všechny tyhle ty jako mystické jevy a takový, tak tam logicky jsou. Tam jsou obsaženy a krásně se teda demonstrovat na jednoduchých, nebo relativně jednoduchých experimentech. Ano, ano. No, takže... A vím, jaký ocenění tě čeká. Ty ho už máš, jo? Jo, já ho mám. No, jasně, jo. Ale nebudem to pojmenovávat, ať to zbytečně no, nematerializujeme. Jasně. Tak, dobře. Tak, no, tak no, ale ještě k tomu bludnému balvanu. Tohle... Zkrátka je blb. Jo, jasně, jo. Oni udělují blba. Jasně, hele, tohle, to je právě na tomto fascinující, je to, že tohle jsou fakta, který nejdou zpochybnit. Tohle to prostě si každý teďka se dá v hračkárně koupit laser za 50 korun. Každý si to může prostě doma udělat ty experimenty, některý, jo. To je ohromně jednoduchý, nespochybnitelný a s tím prostě to nikdo nevyvrátí, s tím nikdo nehne, jo. Tak to prostě je, jo. A přesto se dodávají bludný barvany, jo. Tak, úvod jste slyšeli, máte představu o Honzovi. A máte nějakou otázku do pléna? Napadlo někoho něco během toho povídání? Ano, tady se hlásí. Děkuji. Já nevím, jestli jsem to dobře pochopila. Všichni ostatní určitě ano. Jak jste říkal na začátku, že když jste se podívali do toho protonu třeba, tak jste tam nenašli nic, jenom tu vlnovou funkci nebo pravděpodobnost nebo co. Tak tohle to jste tam skutečně jako viděli, anebo jste to spočítali těma výpočtama, o kterých jste mluvil potom? Jasně, to je velmi dobrá otázka, no děkuju. To nejsou výpočty, to jsou skutečně pozorování. Dá se ukázat, právě na těch jednoduchých experimentech, třeba s laserem nebo s elektronama,
že ta částice, když se třeba pohybuje částice prostorem, tak klasicky každý si představuje, že když třeba letí kulka vystřelná z pistole, že, tak v nějakém okamžiku je tady, za nějakou milisekundu bude třeba 10 metrů dál, to je prostě trajektorie, je, jako to je klasický pohled, jo, že letí nějaký objekt, kulka nebo cokoliv, a když bych třeba postavil kameru někam, nějakou triggerovací kameru, tak bych ji tady v tomhle okamžiku vyfotil, tak tady byla, a kdybych dal další kameru tam, tak tam bude zase někde jinde, jo. To je klasický pohled, ale v té kvantové fyzice se prostě nade vší pochybnosti, to se dá, to se prostě tisíce různých variant experimentu a tak, nade vší pochybnost se dá ukázat, že ta částice, žádný částice neexistují. Ve skutečnosti to je slang, to je jenom takový prostě matoucí, to jsou jenom slova. Ve skutečnosti žádná částice nic takového není. Šíří se prostorem vlna, ale ta taky není. Ta vlna, tomu se říká prostě vlna, která je, to je komplexní funkce, která má nějaký jakoby matematický popis, která udává jenom míru pravděpodobnosti, že když bych já teďka sem dal tu kameru, tak mi udává jenom míru pravděpodobnosti, že by tam ta částice mohla v tom daném čase být, anebo na druhém konci vesmíru. Prostě to je jenom pravděpodobnost a ta nikdy neříká, na rozdíl od té kulky, protože já když si to spočítám, že se pohybuje rychlostí 100 metrů za vteřinu a vypustil jsem v čase té nula, no tak za vteřinu bude prostě ve 100 metrů vzdálenosti. Když to na té kvantové úrovni, ta kulka by měla být 100 metrů odsaď vzdálená, ale na té kvantové úrovni může být 10 metrů nebo 50 metrů s menší pravděpodobností, nebo 3 kilometry s nějakou pravděpodobností a tam, kde se pak jako ve skutečnosti vyfotí, jo, tak proč se vyfotí ve vzdálenosti 50 metrů nebo 300 metrů, jo? To už je prostě to kvantový enigma, to už nikdo neví, ta fyzika dává jenom statistický předpovědi, jo. Takže a když se zjistí, že ta částice v nějakém čase a bodě časoprostoru se vyskytla, tak se to zjistí jenom tak, že se vlastně nahraje nějaká informace, že, jo, zjistí se, že je informace ve vědomí, že tam ta částice byla, ale to neznamená, že tam ta částice byla. Tam to, no, jasně, no, tam to vědomí jenom svým způsobem skolabovalo, zainteragovalo s tou vlnovou funkcí, takže se z toho vlastně vznikla nehmotná informace, to není reálný objekt, jo. A ta informace existuje, ta už zůstane prostě zapsaná, ale ta existence té částice, to není tak, ta byla předtím, i v okamžiku toho měření, i potom byla prostě jenom tahle ta iluzorní virtuální realita. To skutečně virtuální realita, to není existenční záležitost, to není něco, co by skutečně existovalo. To je jenom schopnost generovat informaci. A to je skutečná kvantová fyzika, jo. A je to prostě do dneška obrovská jakoby debata se kolem, co to vlastně znamená. Proto ty nejmodernější interpretace kvantové fyziky, ty mluví o informační entropii a podobně, jo. Kdy vlastně i ty fyzici dospějí k tomu, že vlastně ten vesmír, to všechno vlastně jsou jenom informace, žádný objekt, žádná hmota, nic z toho, jo. I hmotný objekt existuje v mým zorným poli jenom proto, že o to mám informaci a mám ještě navíc informaci takovou, že když ten hmotný objekt má nějaký parametry, tak například, že ze dřeva, tak tím já neprostrčím prst, jo. Ale to je jenom informace. Když někdo, no funguje to, že jo. No zatím no, se neprostrčím. Že... Ale, a v tom se dostáváme na tu hranici prostě té mystiky, to je otázka jenom informace existující v kolektivním vědomí. Tak je to dohodlý, jo? No, ale to neznamená, že tak musí být. Tady by si mohl říct ten příklad, který... Ono samozřejmě narážíme na to, že jazyk, který používáme, vlastně není jazyk kvantové fyziky. A proto se to tak popisuje tak jako těma paradoxama, tak jako legračně, protože to vlastně neumíme vyjádřit. Ale lze třeba přiblížit tu zvláštnost o tom, že něco existuje nebo neexistuje,
příhodou, kterou vyprávěl mi Honza v autě, když jsme sem jeli, o tom hypnotizérovi. To řekni, to je vynikající. No, je ohromně zajímavá jakoby model, co to je vědomí, co to je vesmír. No, tak jak je možný, že já to vezmu trošku jako vždycky z hloubky. No jistě. Vy, každý z nás, má, vnímá nějakým způsobem vizuální obraz. To znamená, že na sítnici oka dopadá světlo, generuje nějaký elektrochemický signály, který pak vlastně generují jenom jakýsi vibrace v mozku. Tam v tom mozku není nic jiného než vibrace. To samé s uchem, s čichem, ze vším. Všechny tyhle ty senzorické jakoby signály se přetransformují v elektrochemické vibrace v mozku. Nic jiného tam není. A teďka, jak je možný, že ten mozek, který mimochodem nikdy, váš mozek nikdy neviděl skutečný světlo, skutečný svět. Proto Egypťani měli jako jednu z nejvyšších jakoby, technik zasvěcení, trepanaci mozku, to si věděl? Ne, ne, ne. No, že si nechali trepanovat, prostě odkrýt mozek, aby na mozek dopadlo skutečný světlo, jo? A to byly prostě ohromně jako hluboký mystický zážitky. Ale... Já myslím, že jsi říkali no, vyjmout mozek. Ne, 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 no jasně, jenom... Jsem si ho představil, že je tam vlastně zbytečný. No, nic. No, ale teďka v tom mozku vlastně nějaký ty retikulární formace v tom centru se zbíhají všechny signály z těch senzorických systémů, ale ve skutečnosti, a tam se vytváří mentální obraz reality, ale ve skutečnosti ten mentální obraz se vytváří jenom na základě 10% signálů senzorických a zbytek je dotvářený informacemi z šedému z kůry mozkový, což jsou ty informace, jsou statické vlny. Jakoby. No ale teďka otázka je, jak je možný, že v tom mozku vevnitř někde jenom něco vybruje neurální síť a jak je možný, že my vnímáme a vidíme prostě mentální obraz nějaký jakoby barevní reality a teplo, zápach, vůně. Čicháme, no. No. Tak jak je to možný? A tohle se vysvětluje tak, a o tom bychom taky mohli, tyhle ty vlastnosti toho mozku, těch je, jsou třeba fascinující vlastnosti, že když někdo přijde při autohavárii v okus mozku, jo, že třeba nějaká, tak se zjistilo, že ten člověk nikdy... Zajímavé je, že ta autohavárie je sebehavárie, no. Taky znamená. Jasně, ano. Ale... Provedl autohavárii. No, jasně. No. Ale ukázalo se, že nikdy ten člověk nestratil jenom třeba polovinu svých vzpomínek. Vždycky, jako nikdo nezapomněl třeba půlku své rodiny nebo půlku nějaký knížky, nebo tak každý vždycky celou, když přišel do kus mozku, nikdy se nenašlo prostě místo, které kdyby se uřízlo, tak by se uřízla třeba vzpomínky z dětství nebo tak. A přesně. Nebo se ukázalo, že každý z nás, a to se taky, když se léčili třeba elektrostimulací mozku, jako nemocní lidi třeba ze schizofrenii, tak se ukázalo, že když se jako stimulují některé místa v mozku, tak se ty lidi dokázali vzpomenout na ty nejmenší detaily situací, které zažili třeba před 30 lety. To znamená, že cokoliv, kdykoliv se vyskytne ve vašem zorném poli, jakákoliv sebemenší informace, tak navždy zůstane v tom mozku k dispozici. Druhá otázka je, proč k ní třeba nemáme přímý přístup, že to je jiná, ale i to se dá nacvičit. No. Takže tyhle ty vlastnosti toho mozku, ty všechny ukazují na to, že mají, to je vlastně vlastnost holografické fotografie. Když vezmete normální fotografii, tak na té fotografii vy přímo vidíte to, co je tam vyfocené, ale holografická fotografie, to je kvantově interferenční obrazec, jo, který má ty vlastnosti, takže tam ten obraz jako vidět není, ten se musí osvítit zase tím koherentním světlem, ale má přesně vlastnosti mozku. Když se rozbije ta fotografie na malinký kousíčky, tak ten jeden kousíček vždycky obsahuje tu fotografii celou. Akorát je trošku rozmazenější, nemá tolik detailů, ale ten sebemenší kousíček vždycky obsahuje jakoby tu informaci celou. Navíc do té holografické informace se dá vlastně promítat pod různým úhlem. Jo? Ten laser se jako dá, tudíž se tam vlastně na jednu fotografii
vejde jakoby v úzov nekonečně mnoho fotografií. Ta má, ta holografická fotografie má přesně ty vlastnosti, jako má mozek, by se dalo říct. Jo. No a teďka, když se přistoupí jako na ten holografický obraz reality, jo, tak se dá ukázat, že my vlastně každý v sobě máme nějakým způsobem, ten mozek má schopnost generovat, nebo takhle, ten vědomí, ten pozorovatel v nás, který podle mě jakoby to kolekt, to božský vědomí, který se teďka skrz moje oči dívá na vás a obráceně, tak to je vlastně nějaký světlo, to, co říkají ty buddhisti, že to nejčistší vědomí je nějaký prostě krystalicky čistý světlo, který osvětluje ten vibrační vzorec v tom mozku, který pak vytváří ten mentální obraz té reality. A teďka, a s tím se dá manipulovat, to je fascinující, takže samozřejmě rozšířený stavy vědomí, meditace a podobně, ale i hypnóza, jo, a teďka je známý, jako to se dá demonstrovat prostě, že hypnotizér zhypnotizuje objekt, jo, a ten objekt přesvědčí například, že až se... Objekt, jako nějakého chlapa. Chlapa, prostě. Jasně, no. No. A ten, pardon, no. No ne, že bys hypnotizoval třeba dům, nebo se mi nezdá. Jasně, takže někoho zhypnotizuje a namluví mu, že a v okamžiku, kdy se probere z tak nebude vnímat třeba svou manželku nebo nějakou jinou osobu. No manželku pěkně, ne? To řekni, neboj se, ať to Blanka slyší. Prostě nebude vnímat svoji manželku, ten člověk, mu řekne ten hypnotizér. No. A ta manželka jako sedí vedle toho člověka. No. A oni ji tam všichni vidí, ti ostatní. No, no a on ho probere z té hypnozy. No. A on a říká, je tady tvoje manželka, pane, nevidím ji tady. A on ji vezme a postaví mezi sebe a ten zhypnotizovaný subjekt. Takže je ten zhypnotizovaný, co už se probral, manželka a ten hypnotizér. A on za jejími zády ukáže tomu zhypnotizovanému nějaký předmět, cokoliv, a aby to identifikoval. A on to prostě úplně v pohodě přečte. Skrz to tělo. Skrz to tělo. Který nevidí. Který nevidí. A všichni ostatní vidí, že to prostě vidět nemůže. Kdy tam stojí ta manželka nebo někdo. A to přesně prostě vysvětluje ten, v tom holografickém pojetí se to dá jakoby vidět, že vlastně ten hypnotizer v tom stavu té hypnozy vlastně dokáže napojit ty dva hologramy toho zhypnotizovaného a toho hypnotizéra a dokáže mu vlastně vyměnit ten jeho původní obraz, ten jeho hologram, tím hologramem toho hypnotizéra, jo? Takže vlastně ten zhypnotizovaný se dívá očima toho hypnotizéra. Jo? A teď ta vize, no. Kdyby ten chlap prostě utek a už tak zůstal. A on by ji furt neviděl. No. A ona furt Karle neblází. Tak už toho nech tý legrace. Jasný. Ale narazil by do ní, to by mě zajímalo. Nebo by skrz ní i prošel. To by bylo mistrovský už jako. No. To se tam nedělalo. No, myslím to, já ti právě, jak jsem říkal, existuje úžasná kniha od Richarda Bacha, jak zhypnotizovat Marii. No. A tam se rozbírá i tenhle příklad, jo. Mm-hmm. Jako to, jestli by jí prošel, tak jako, nevím, jako, ale možný to možná. To už by jí hodně mohlo znejistit. No. To si přehnal. Spolu končíme. Já se pro tebe vzduch. No to je květa. Jasně, no. Ten... Samozřejmě, že ty hypnotické pokusy, které se dělají, o tomhle tomu hodně jaksi napovídají. Jo, protože to, já jsem viděl, jak ten hypnotizér prostě řekl tomu člověku, který ho zhypnotizoval, že on vedle tu manželku bude vnímat jako desetiletou holčičku, že jo? To byla neskutečná sranda, protože on furt na ní mluvil, pojď sem sedni si a ona nech toho tadyhle těch a ona, a já dělám mu na klína. Teď opravdu jako vnímá někoho jiného. A tam si právě můžeme uvědomit, jak to je teda, jako kdo se co naučil, jak do jaký míry jsme nějaký kolektivní, můžeme říct slovo hypnoze, nebo v kolektivním modelu, nebo můžeme říkat nějaký matrici, kterou jsme si nacvičili. Já to rád, já jsem to říkal Honzovi v autě, že to rád demonstruji vždycky na té rasové, jako na tom poznání mezi rasama, kdy celkem každý víme, že naší rase bílé, třeba Asiati, připadají stejný. Prostě jako by jsou podobní, černovlasí, černovoký, šedmovoký. Zvláštní je, že oni potom řeknou nám, že my jsme stejní. Pro ně.
To ale už je jako pro nás silný kafe, protože my přece víme, že nejsme vůbec stejní. Že jsme úplně jiný každý, že jo, jiná barva vlasů, fousy, nefousy, tohle. A oni nás vidějí jako stejný. A tam si můžeme uvědomit, co to je ta matrice, ten způsob, na který jsme nakódovaný, realita, na kterou jsme jako zvyklí, kterou umíme rozlišovat, vidíme v ní nějaký detaily a niance, a pak je tam realita jiné rasy, jiného vesmíru, jiné matrice, a my tam žádný niance vlastně nevidíme, vidíme tam takovou jako šmouhu, že to je všechno stejné. A je to stejné, jako když neznáte stromy, tak vám připadá, to je les, tam jsou stromy, no ty jsou jakoby stejný. A teprve, když rozumíme tomu a jsme schopni rozpoznávat jednotlivý, tak jakoby vidíme mnohem víc těch detailů. A takhle vlastně jsme vycvičení od malička na určitý typ reality, na určitý typ detailů a niance, a pak je tam to stejný. To už je stejný. Takže pro nás třeba zase je ta kvantová fyzika, to je stejný, že jo, jako to všechno tam. Jinak s tou částicí, já znám, se mi nejvíc líbila ta definice, že to, co tam je, je jakási stopa po průchodu něčeho, přirovnáno to bylo, že je to vír jako ve vodě, jako bych prošel nějakým předmětem skrz vodu, udělal bych pohyb, tam jsou ty víry a to je to, co vidíme, ale už nikdy nevidíme to, co způsobilo ty víry. A my vidíme stopu po něčem, co tam jako asi bylo, zřejmě to tam být muselo, když jsou tu ty víry, ale nějak neumíme dostihnout to, co ty víry způsobilo, akorát vidíme ten jakoby stopnutý události. A to mě tehdy hodně nadchlo, takže jsme si vždycky představovali s Pierrem, že třeba ty anděle jsou tady pořád, ale jsou tak rychlí, že je nikdo nevidí. A jsou tady jen takový víry jako pocitů, že tu asi byly. No, proto se mne víra. No jasně, no, ale ve skutečnosti je to jako po něčem stopa. No a já si myslím, že ve skutečnosti tady opravdu jsou, jo? Že ty reality, prostě ta fyzika, jako to taky jasně říká, jo? Těch realit, těch okamžiků tady a těch je nekonečně, no, všechny ty varianty, co si kdo dokáže představit, ty existují. Proto je tak ohromně důležitý kontrolovat to, co člověk si představí, nebo na to, co myslí. Že? To bych řekl, že až si jednou lidi uvědomí, jo? Že je třeba kontrolovat i myšlení, nejenom to, co říkám. To slovo kontrolovat je takový, no, trošku, víš, jako, no, ale řekněme, jako zvědomňovat, nebo no, jasně, ale uvědomovat. Jasně, ale mít pod kontrolou sám, no, sebe. Pod kontrolou. Já ti rozumím, není to hezký slovo, ale to je jako ještě, že budeš cenzorem sebe sama. No, jasně. Kontrola je takový divný slovo. Dobře, no, ale jako vědomá nějaká tvorba. Jako ne? Uvědomovat si, ano, vědomí, jako uvědomovat si to, na co myslím, jaký to vlastně má ohromný dopad na všechny ty existentní reality, kterých je nekonečně mnoho a zhmotňují se, nebo oni se pak realizují právě tím, jenom tím, čemu věnuješ pozornost. Jo. Takže ty existence, ty tady jsou všechny, to je to jako o těch kvantové částice, prostě v těch vlnách možností, ty existují prostě všude pořád, ale ta informace, která vznikne, která pak buduje tuhle tu představu, jo, tak ta vzniká jenom tam, kam já zaměřím pozornost, nebo všichni ty pozorovatelé v rámci toho kolektivního vědomí. Ale to neříká o tom, že může existovat, nebo že určitě existuje nekonečně mnoho variant toho, jakoby toho holografického vesmíru, kde prostě existují jiné reality, které s těma našima jakoby nekomunikují, protože nemají ty stejné pravidla hry. Celý je to jenom o těch pravidlech hry. Jo. My jsme si je nastavili tak takovýhle pravidla, že z toho nekonečného množství pozorovatelů, možností, jevů a objektů se vytvořila jistá jakoby podnožina nebo průsek těch možných realit, která nás tady svedla dohromady. Jo. Ale ve skutečnosti existuje nekonečně mnoho a stačí trochu změnit ty pravidla a člověk se pak může ocitnout úplně jiný realitě a komunikovat s jinýma bytostma, s jinýma elementama a podobně. No. To tam děláte v tom CERNu? No. Komunikujete s jinýma bytostma? No, jasně. No. Tak nějak nás k tomu ten výzkum jako dotlačil. No. Ano, někdo volá? Kdo mluví? Odkud je ten hlas?
Já myslím, že je z téhle dimenze ještě pořád. Slyšeli jste ho všichni? Rozviňte toto téma. Myslíš téma těch bytostí? Těch bytostí, jo? Nebo to, dobře, ty bytosti. No, no já se domnívám, jo, že ten prostě, že jako já se opírám víceméně o jakoby vědecký poznatky v těch svých názorech, ale samozřejmě nedá se tak úplně zpětně odfiltrovat motivace uvažování, takže možná jsou zatím i jakoby poznatky, které nejdou prověřit prostě kvantovou fyzikou, ale to, že my vnímáme svět jako trojrozměrný, jo, že vnímáme plynutí času tak, jak plyne z minulosti do přítomnosti a do budoucnosti. Jo. A to vlastně nevnímáme, že jo? No, tady bych řekl, to vnímání je hodně, no, to je spíš jako intelektuální koncept, no, jasný, než jako ale, vnímání času. No dobře, ale to je, podle mýho názoru, je to všechno právě představa, jo? Jo, já s tím souhlasím, ale já bych to vnímání ještě stavěl, jako, já si myslím, že čas vnímáme velmi vlastně zvláštním způsobem. Ten právě často jaký nám běhá tam a zpátky, protože my jsme schopni v tuto chvíli skočit do minulosti, ve vzpomínce, v čase a tak dále. Jo? Že my nevnímáme plynutí času ve smyslu, to je naučená představa, že jo? To se jmenuje časová osa a je to zleva doprava. Ve skutečnosti by tam měly být namalované takové kroužky nebo spirály, nebo rozvíjené nějaké spirálky a zavíjené spirálky, protože ten čas pořád jede v takových cyklech, takových jako vlnách, neustále jede v cyklech. Že? Čas je cyklický, čas není právě lineární. To je představa pouze intelektuálního mozku, která naráží právě potom na to, že v těch buňkách a všude se točí různý typy rychlosti času, různý systémy prožívání toho přítomnosti nebo jaké si představy minulosti, budoucnosti, a to už je intelektuální koncept, protože to není vnímání. Jasně, já k tomu můžu říct jednu malinkou poznámku, jo. Čas, jo, se nese představa, jako představa je, spousta lidí se domnívá, že jako ten čas, plynutí času je tak dokonale podchycený jakoby vědecky, že prostě s tím nikdo nic neudělá. A například, jo, ve Francii, někde v Paříži, je centrum na měření světového času, jo. Mm-hmm. A po celé planetě jsou atomové hodiny, jo, my jich máme v našem laborce 6 atomových hodin. Nepředbíhají tedy? No, a tomu se dostane. A teďka ta laboratoř v té Paříži sbírá informace ze všech stanic těch atomových hodin po celé planetě. Jo? A tam ty údaje z těch atomových hodin asi měsíc zpracovávají. Jo? A prostě udělají porovnání a matematickou analýzu a to, a dospějí k tomu, že před měsícem ve 12 hodin bylo zhruba 12 hodin plus minus 3 vteřiny. A na konci ten vedoucí, a to si nedělal legraci, ten vedoucí pracovník toho výzkumného ústavu nakonec rozhodne, kdy teda těch 12 hodin bylo od stolu, protože ty atomové hodiny se neschodnou. Chápeš? Takže nakonec ten čas rozhodne nějaký úředník z moci úředníků. Ale ono to tak fakt vypadá. No, a tohle ten čas vlastně, i to je důležitý, že pro GPSky a takový, takže tenhle ten údaj je jakoby důležitý, ale vlastně rozhoduje se na základě prostě libovůle nějakého úředníka na konci, protože všechny ty údaje se nějakým způsobem rozcházejí. Takže ta představa, jakože věda ví přesně, jakým způsobem a jak měřit, a že prostě čas je skutečně představa, je to pořád, jakoby jsme v té oblasti prostě iluzorní reality. Navíc ta kvantová fyzika prostě s časem umí manipulovat. Já to rád, je příklad prostě kvantový Zeno efekt, se tomu říká. Jo? A to znamená, že když se vezme třeba atom, který se s nějakou pravděpodobností rozpadne, tak se dá ukázat, že v okamžiku, kdy se ten atom měří, jestli tady pořád je, ještě se nerozpad, tak ten proces toho, že já se na něj podívám, a ještě tady je, tak vlastně on v tom okamžiku se nastartuje ten poločas rozpadu jako znova od začátku. To znamená, když se na něj dívám dost často, tak on nikdy nenajde čas na to, aby se rozpad. A dá se dělat dokonce
kontinuální jako pozorování a tam ten čas vlastně toho objektu se zastaví úplně. A já to vždycky říkám, dokonce na to přišly ty manželky, jako už dávno, že vlastně oni vyžadují tu pozornost od těch svých partnerů, protože tohle dobře znají. Aby nesmárli. Přesně, no, tohle přesně oni vědí. Proto tak, miláčku, já jsem si nechal udělat nový nechty a ty jsi to ani nevšiml. Máš pravdu, že vlastně to, že ty lidi tak jako stárnou, vždycky vnímáš, když je vidíš po delší době. Když s někým si furt pohromadě, tak máš dojem, že to je furt nějaký stejný. No, to je přesně. A najednou uplyne rok, někdo řekne, ha! No. No a tak tomu se říká kvantový Zeno efekt. Takže jestli chcete jako se udržet mladý, tak furt někoho nuďte, aby na vás koukal. Přesně. Kontinuálně. To je tak přesně něco úžasného. Je to na jednu stranu šílený, že jo? Protože pro ten běžný náš myšlenkový aparát je to vlastně jako zmatený, trošku jakoby takový, až skoro by se řeklo, to je nějaká hloupost, tady co tady povídá pan doktor. A zase na druhou stranu je to ohromně svobodný pro tu tvorbu, pro tu představu, pro tu možnost. A pak si my musíme položit otázku, proč tvoříme tak, jak tvoříme? A proč si netvoříme jiný vesmír? Proč nepracujeme úplně s jiným konceptem? Protože necháváme vtahovat do představy nějakých politiků, já nevím koho, a furt si jako myslíme, že existují, když víme ze 100 CERNů, že tam stejně není nic. Takže co by jsme se tím zabývali? Protože se bojíme. No, strach, přes strach. Kvantový strach? No, ten není kvantový, ten možná jediný je reálný. No. Jasně, to je ta brzda toho strachu, která jako zapříčině to, že se lidi bojí změny jenom proto, že nevědí, co by ta změna přinesla. Že? A ten, myslím si, třeba ve vědě, kdyby se opustil, a on se jednou samozřejmě opustí, jako ta představa, že musí existovat subjektivní, teda objektivní realita, kterou my jakoby objevujeme, ve skutečnosti my tvoříme. Ano, proto se taky pořád mění. Ano, my ji vytváříme. Ale to pořád čteme, ne? Jako, že slunce se chová jinak, ve vesmíru je nějaké záření, které tam být nemá, nějaká hvězda pulzuje, tak jako by pulzovat neměla. Pořád je tam nějaké překvapení. Já jsem poslouchal nějakého českého odborníka na mozek, ale to už asi 2 roky, a on povídal v tom pořadu, všechny naše představy o mozku vzali za své. Je to celé nějak jinak. Domnívali jsme se, že v mozku jsou nějaká centra určitá, teď se ukázalo, že tam žádná nejsou centra ničeho a že na impuls reagují jednotlivé neurony, které se jakoby rozplikají v celém tom, v té hmotě toho mozku na různých místech a tyto jednotlivé neurony spolu prapodivně komunikují. A já jsem dělal takový pořad, kde byli odborníci na mozek a já jsem se zeptal těch odborníků, jestli je možné, že by ten mozek se prostě měnil. A to bylo zajímavé, ti odborníci řekli, ne, tak to ne. Ne, ten mozek je furt stejný. Ale byla tam taková paní, která řekla, to mě nikdy nenapadlo. To je zajímavé, že jim to nenapadlo. Že něco, přitom to všichni známe od těch principů, pozorovatel už působí na objekt. A jestli my zkoumáme mozek, a mozek je opravdu teda něco velmi sofistikovaného, že by o tom nevěděl a že by si neudělal trošku srandu z těch pozorovatelů. Že já vnímám vesmír jako s velkým smyslem pro humor a mám dojem, že právě dělá furt takový vtipy kvantový. Jo. Teďka vám řeknu kvantový vtip, co mi napsala kamarádka minulý týden. Přišel mi SMSka od jedné známé nebo neznámé známé, že je velice nešťastná, protože její malinká dceruška se opařila horkou vodou, že jsou v nemocnici, že doktoři trvají na transplantaci kůže, že ona je z toho nešťastná, protože se jí to nelíbí nějaká situace, ty operace, ale že nedovede čelit jakoby těm doktorům, nějak to vyvrátit a že je na ně velice naštvaná, že nemůže potlačit vztek v sobě vůči lékařům, protože holčičce, které bylo 15 měsíců, tak ona nemohla s ní být na pokoji přes noc, jo, nemohla tam s ní spát, což jí rozčilovalo tu maminku a hádala se tam s ředitelem nemocnice. Tak mi napsala takovou SMSku, že se cítí bezmocná, trošku naštvaná a že teda hold bude transplantace kůže u té holčičky. A co já jako na to, jestli bych jí něco napsal, to víte, co já můžu psát, jako já se nevyznám v ničem. Nicméně jsem jí napsal. Zachovej hluboký klid a důvěru v sebelečebné schopnosti tvé holčičky. No, a ona něco jako by tak napsala, že jí to vlastně pomohlo a že jí to trošku uklidnilo a tak dále. A za 3 dny přišla SMSka, tak se stal zázrak. Holčičku přivezli na sál,
na tu operaci, na tu transplantaci, tam ji rozbalili, ty fáče, a ona byla zdravá celá, byla zahojená. Takže ta maminka mi psala, ano, vy počkej, vy vůbec nehrajete. Ježíš Maria, já čekám, vy se ozvěte, teď jsem si, my tady kvantově jsme na vás zapomněli. To se omlou, co? Vy hrajete v duchu, já vím, na to cítím, já to slyším. Jo, takže si představte, ta holčička se uzdravila, ona provedla úzdravu své kůže a maminka mi tam psala, a ona tady teďka běhá, včera byla na kapačkách, že jo, teď tu pobíhá úplně jako zdravý dítě. A já říkám, tak jsem jí zavolal a říkám, prosím tě, řekni mi, co na to ty doktoři. A ona řekla, no jsou šťastní, jako jsou rádi, že se uzdravila. Já říkám, no to jo, ale jako, jak si to vysvětlujou, když teda tam měla být transplantace a holčička byla opařená teda tou vodou a ta kůže byla zničená, tak jako co oni na to? A ona řekla, no, psycholog mi řekl, máte obrovské štěstí. A je to. Jo, tak to je taková zpráva o tomhletom kvantovým žertu, že i to je možný. Ta holčička prostě to zvládla. Musela to zvládnout ona, nedá se nic dělat. Byla to ona, 15-měsíční holčička, vyladila svoji kůži. Tak necháme zahrát Plecháčkovi, ne? Představ si, když teďka, promiňte, no, my jsme se tak zabrali do toho, do té kvantové tvorby. Pojďte sem dát nějaký vibrace.